Jste připraveni, děti? No! Já vás neslyším. No! Kdo žije v Ananosu na dně moří? John C. 14, 15. Zdravím, pane Krapsi. Já myslel, že tatarku nám vozí ve čtvrtek. Co? Allahu Akbar! Pozdě. Plankton. Jak on chce bojovat s potravinami? Rozluč se, hajzle! Já tady chci! Já tady určitě chci! Tohle mi zatíží celý procesor. Stroj času mi vezme veškerou energii, takže jestli mi chceš ještě něco říct, tak to udělej hned. Když se nad tím zamyslíš, Váňo, celý náš život pochází z hovna. A do hovna se zase vrací. Děláš si prdel? Tak proč máš potom na tykadlech cukrovou vatu? Protože... No tak jo. Cípni ty buzerante zasranej! Bacha, řídí se šílenec! Bacha, troubové! SpongeBobe, co se děje, kluku? Kdo se odvažuje rušit toho, kdo stráží? Toho, kdo stráží? Vy se jmenujete toho, kdo stráží? Nikoli. Mé pravé jméno je... Fetinka! Co to je za podivný jméno? To je pradávné jméno delfína. Já miluju Minecraft, je to můj svět, ve kterým jsem rád. Já rád... Držte huby! Co zase? Nám se to líbí. Co je? Mně se ta píseň nelíbí a zatrhnu vám to.